nemáte náhradní žárovku? Jak to v ní hučí? A svítí? Co? No, svítí, ale jak to v ní hučí? Půjčte mi. To je dobrý fígl. Máte v kapse baterku, co? Sám jsem baterka. Plus. Minus. Energii má každej. Každej strom. Každej balván. Jinak by nic nefungovalo. Takže, jako já jí měl, a najednou jí nemám. Tak, tak. Myslím, že to cítí. No, výborně. Podívejte, jako by někam ukazoval. Opravdu někam ukazuje. No já říkám, totální ztráta energie. Tak já ji zkusím. To víte, že by to šlo, ale mne mi to krádeš. Čert vem ten váš pokus, ale jestli při něm zneužijete energii z lidí, cokoliv zneužij, bude mi vrátce do... Srovnávat. A ty trenérky taky, jo? Taky.